Zítra bude v Uherském Hradišti zahájena letní filmová škola 1981. Koná se už po sedmé a tak bychom si snad mohli připomenout něco z její historie. Letní filmová škola byla sice zahájena před sedmi lety, ale její tradice sahá do podstatně staršího období. Tehdy existovaly semináře pro filmové kluby, kde se setkávali vedoucí a představitelé filmových klubů a tuto akci jsme orientovali do Písku. Po řadě let se přestěhovala z Písku letní filmová škola do Hořovic. No a v současné době ji pořádáme v Uherském Hradišti. A jaký je program letní filmové školy? Je velmi bohatý. Chtěl bych uvést například některé momenty z programu. Přednáška závěrům 16. sjezdu Komunistické strany Československa v oblasti kultury a kulturně-politické práce s filmem. Máme tam některé přednášky, které se věnují historii české a slovenské kinematografie. Věnujeme samozřejmě významnou pozornost 60. výročí vzniku naší strany. Věnujeme pozornost také současné sovětské kinematografii a kinematografiím socialistických zemí.